Košťálek opouští trestnou lavici a hned se zapojí do hry, jenomže je tu další faul, tentokrát od Boženílka, který tvrdě srazil u mantinelu. Schroeder teď vynese výrok porady. Správně rozumím, tak pěší trest? Tak tohle tomuhle nerozumím. Je to 5 plus do konce. A tohle tedy fakt nechápu. A je úplně jedno, že jde o českého hráče. Tohle bylo čisté dohrání u mantinelu. Hráče, který byl v držení kotouče.